Jmenuji se Alois a příjmením Písařík. Žurnalistou jsem a bádám, kdo tu v kraji Pardubickém výjimečně působil. Tak se na to podíváme trochu blíže, podrobněji. Za vším hledej člověka, co nám život usnadnil. Tím, že prostě tvořil, hrdinou se pro nás stal. Však jak letěl čas, upad do zapomnění. Je jen na nás zavzpomínat, připomenout, že tu byl. Tak tenhle pán jmenuje se Perner. Narodil se ve mlýně nedaleko Čáslavy. Nestal se však mlynářem, protože měl jiný sen. Na vlaky koukat a slyšet je houkat. A sny se mají plnit, proto vystudoval v Praze polytechniku a pak odjel do Anglie železnici poznat a do Ruska, kde se učil železnici stavět. Konkrétně tedy do Petrohradu na řece Nevě. I roboty bylo mnoho. Jednoho dne dozorce, jenž byl pod parou, napadl Pernera, který mu za to nechal vysázet 10 ran holí, což mu tady neprošlo. A to byl důvod ten, proč byl z Ruska vyhoštěn. Ale doma má hned první úkol. Severní dráha císaře Ferdinanda. Protože se osvědčil, byl z něj vrchní inženýr. A teď úkol největší, snad vladaře potěší, dráha Olomouc, Pardubice, Praha. A cílem byly Drážďany. Tudy pak sem, tamhle tunel, tady nádraží a dost. Tady bude most. Zase tak jednoduché to nebylo. 20. srpna 1845 byla slavnostně dráha z Olomouce do Prahy otevřena. A kdo řídil první vlak? Perner? Ano, je to tak. Na vrcholu slávy jede náš Jandál zkontrolovat, zda je všechno, jak si přál. Aby viděl lépe, vyklonil se z vagonu. Však za chocenským tunelem byl sloupek strašně blízko vlaku. Jo, to byly časy. Dneska už jen vzpomínám na ty naše hrdiny, jak dokázali riskovat a snít. A proč? No přece proto, abychom se měli líp. A co vy? Taky chcete překvapit? No tak to je moc dobře. A nejste v tom sami. Já vám totiž držím všechny 4 palce.